Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu bych se chtěl znovu dotknout tématu, o němž jsem se již zmiňoval ve videích poselství emocí a mindfulness a ochranný hněv, tedy hněvu. Pojďme si zde ještě podrobněji odhalit, jak funguje všímavost v situacích, které mohou hněv vyvolat. A ukažme si to třeba na příkladu setkání s arrogantním člověkem. Představme si setkání s někým, kdo se na druhé dívá z patra a s pohrdáním. Je přirozené, že takové chování se nám nelíbí. Zlobíme se tedy na něj a běžně si také myslíme, to je debil. Reagujeme tedy arogancí na aroganci. Mimochodem, tedy nejsme ve srovnání s tím dotyčným o tolik jiní, přestože on si začal. Když si ale všimneme vlastní arogance, neboli pýchy, možná tato naše vlastní arogance ustoupí a objeví se ochranný hněv. A ten již můžeme projevit a říct třeba, vaše chování se mi nelíbí. S opravdovou všímavostí však můžeme jít ještě dál. Hněv totiž není nikdy primární emocí. Díky všímavosti můžeme zachytit i velmi prchavé a bolavé pocity, které hněv vyvolaly. V tomto případě to byly pocity ponížení nebo dokonce méněcennosti. Ty v nás ve skutečnosti vyvstaly jako první. Pocítili jsme je ještě před hněvem. Jenže ani to není vše. Skutečná všímavost dokáže zachytit ještě něco. Říkám tomu myšlenky o já. Sebevstažné pocity, ponížení nebo dokonce méněcennosti souvisejí totiž s naší představou vlastní identity a také oddělenosti od druhých, s nimiž se pak srovnáváme a díváme se na sebe jakoby jejich očima. Skrytu duše si myslíme, že jsme nějací, stále stejní, že máme nějakou trvalou identitu a tato naše představa podmiňuje vznik sebevstažných pocitů, jako je ponížení nebo stud, neboli méněcennost. Bez takové představy by v nás stud ani ponížení nevznikly, bez ohledu na to, co říká někdo druhý. Jakákoliv naše představa o existenci nějakého trvalého, neměnného já, nám tedy v takových případech dělá medvědí službu. Naše sebevstažné pocity jsou přitom o to bolavější, pokud naše jádrová, hluboko v podvědomí uložená přesvědčení o nás samých jsou třeba jsem neschopný, bezcenný, nedůležitý, neodpustitelně špatný, zkažený, ošklivý, nezasloužím si lásku. Máme-li v sobě taková přesvědčení, pak nás samozřejmě arogance druhého opravdu hluboce zasáhne. Všimnutí si těchto představ a přesvědčení nás ale může zcela vysvobodit. Když díky intenzivní meditaci všímavosti a vhledu poznáme neosobní povahu všech prožívaných fenoménů, nebo si alespoň zvědomíme v dětství zafixovaná jádrová přesvědčení o vlastní nedostatečnosti a pochopíme, že neodpovídají skutečnosti, přestaneme prožívat sebevstažné pocity studu i ponížení. A místo hněvu nebo dokonce arogance pak může nastoupit soucit. Naše konceptuální já přestane úplně vstupovat do hry a my pak můžeme pocítit bolest toho druhého. Ano, toho člověka, který se chová arogantně. I jeho arogance je totiž reakcí na jeho vlastní pocity nedostatečnosti a hluboce zarytá přesvědčení, že není hoden lásky.
Když pak díky soucitu dokážeme vnímat jeho bolest skrytou za arogancí, můžeme se vymezit a dát chování toho druhého limit se soucitem. A to je rozdíl. I když se navenek zachováme vlastně skoro stejně, jako kdybychom využili jen samotný ochranný hněv, soucit ovlivní toho druhého pravděpodobně ještě mnohem víc. Tak tedy funguje rozvinutá všímavost při setkání s arrogantním člověkem. A my už víme, že všímavým zvládáním hněvu to nekončí. Více se o všímavosti a soucitu můžete dozvědět v knize Všímavost a soucit se sebou. Děkuji vám za pozornost a nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.